Jmenuji se Marián Sovadina. Jsem narozený 30. ledna 1992, je mi 33 let. Začalo to tehdy, když jsem zjistil den předtím, že se mi narodí má dcera. Bylo to před 5 lety, 1 měsíc a 21 dní. Od té doby zažívám šikanu. Já se domnívám, že tento implantát, vlastně, když si jeho shrneme, kolik existuje těch implantátů, je mnoha. Můžeme mít kochleární implantát, můžeme mít sluchový implantát, můžeme mít hlasový implantát. Tohle je úplně něco nového, o kterém se vůbec nemluví. Funguje to na rámci, můžeme si říct, moderní technologie, jako je Bluetooth, přenos. A většinou vlastně tyhle věci fungují jako setrvačník, který je vlastně něco máš v sobě a druhá část je jako reproduktor. Ten nemám, ten 100% nemám. Můj začátek vlastně, když jsem to zjistil, začalo první tím, že to bylo sledování mě vlastně a stalkováním. Vlastně já nevěděl ani to, že vlastně mluvím vlastně vnitřním hlasem, že vlastně můj vnitřní hlas zní v těle. Já jsem to nikdy nezažil. A vlastně tím si nabourali do mých účtů, ať je to Facebook, ať to jsou sociální stránky, ať je to pošta, ať je to kam jdu, kdekoliv. Dále nasledovalo, když už vlastně přišla dcera ke mně domů, vlastně po nějakých 3 týdnech, vyvrcholilo to v to, že mě začali šikanovat. Dopadlo to tak, že všichni lidé, kteří jsou okolo mě, mlčí jenom proto, aby to vše vypadalo jako jedna velká schizofrenie. Od začátku jsem se chtěl z toho dostat. Vlastně jsem prosil své okolí, svoji rodinu, vlastně jestli mi můžou pomoct prostě. A podnikali jsme nějaké kroky od psychiatra, po doktory, po neurologické vyšetření. Dále to bylo rentgeny, kde se všude ukázalo, že tam nic není, že v sobě nic nemám. Než mi vlastně celkově úplně došlo, vlastně, musí v tom být zahrnutá policie, doktor, rodina a okolí, aby se tehdy cítil jako schizofrenní člověk. První krok asi nedokážu říct, já sám se z toho ještě nedostal.